Pumptracky rostou ve Zlínském kraji jako houby po dešti. Svou pumptrackovou dráhu s klopenými zatáčkami a pravidelnými vlnami má už i Vsetín. Zprovozněna byla za hokejbalovým hřištěm u průmyslové školy. Pumptracková dráha je vymodelována tak, aby na ní mohla jezdit co nejširší skupina návštěvníků. Vznikly zde také lavičky, odpadkový koš. Pro návštěvníky je tady taky návštěvní řád. V rámci realizace pumptracku došlo k opravě zpevněných ploch za střídačkami hokejbalového hřiště, stávající oplocení plochy bylo odstraněno a nahrazeno novým. Nejpodstatnější částí stavby bylo vybudování samotného oválu, který tvoří terénní vlny a klopené zatáčky s asfaltovým povrchem. Celá pumptracková dráha, včetně úprav, laviček a nového plotu, vyšla na 2 miliony korun. Pumptracková dráha je určena hlavně pro cyklisty, ale i pro koloběžkáře či skateboardisty a lze ji projíždět bez šlapání nebo odrážení. Princip jízdy totiž spočívá v tom, že k udržení a dokonce zvyšování rychlosti je využíváno přenosu těžiště v předozadním směru, v takzvaném pumpování. Dráha je v provozu již několik dní, nicméně slavnostní otevření se plánuje na počátek září. O termínu slavnostního otevření se zábavným programem vás budeme informovat.